Pokoj a dobro. Jedna z věcí, kterou nám nepřítel naší duše strašně závidí a vůbec to nezvládá, že my to máme a on to nemá, je schopnost přijímat dobrodění, žít ve vděčnosti, těšit se z toho, že se Bůh nás stará, že nás chrání, že on je dárce. On to neumí. On já sám všechno mi tady nebo nic dávat, jo? A vůbec vděčnost tyhle věci nezvládá. A popouzí ho, když my dovedeme žít ve vděčnosti. V takové důvěry plné spokojenosti, že Pán se o mě stará. Jak nás Pán Ježíš vyzývá, nestarejte se, co budete jíst, co budete pít, do čeho se budete oblékat. Teď jemu na vás záleží, teď Bůh vás miluje, teď prostě podívejte se, jak šatí kytičky a všechno. Takže tahle ta jako spokojená vděčnost a důvěra, že mě Bůh vede svou prozřetelnostní rukou v lásce, dobrotě. A že i když třeba ty věci jsou někdy nepříjemný, těžký, nebo že to všechno má svůj smysl, tahle spokojenost toho nedává. A tak taky se náležitě snaží. Jo? A jedna z věcí, kterou velmi často šikanuje lidi, a lidi to nevědí, že jsou šikanovaný, jo? Nevědí, že jsou strašně oklamaný, je srovnávání. Jo? Je prostě to, že on nás nutí se srovnávat. A tím nám bere radost. Tím nám odklání naši pozornost od obdarování, který máme, tomu, co nemáme. Jo. Já to ukážu na příkladu třeba děti, jo. Malí děti už, jo. Mladší sourozenec, kolikrát ho řekl, říká, jo, ten bracha starší se má, jo, a on už může se večer dívat do tolika, jo, a on může mít mobil a já ne, a je furt jako nakrklej, že ten, a trpí tím opravdu, že ten starší jako něco může a on nemůže, ještě protože je mladší. A ten starší zase říká, jo, ten mladší brácha se má, ten nemusí tady uklízet, ten nemusí dělat tohle, ten nemusí tohle, jo, to je nespravedlivý a zase ten starší se zlobí, že zase nemá. Ale není to tak, že by ten starší říkal, je, já se mám, že můžu, jo, a ten mladší si říkal, je, já se mám, že vlastně nemusím. Právě, že ten satanáš je mazaný a vždycky nás jako takhle jako šťouchá a ukazuje nám jako to druhý, to jako srovnávání v náš neprospěch, aby jsme byli nespokojení, neklidní, aby v nás probouzal závist, zášť, hořkost, pocit ukřivděnosti. Jo? A tohle všechno on živí tím, že nás nutí se srovnávat. Jo? Takže a bere nám tím radost a takovou tu schopnost žít v té spokojenosti. Jak je v písmu, buďte spokojeni ze vším. Jo? Dovedu žít v nadbytku, dovedu žít v nedostatku, říká apoštol Pavel. Jo? Prostě věřit, žít v takovém pokojné důvěry plném, jako že Bůh mi dává to, co je pro mě dobré přece. Jo? A v správné míře. Jo? A že to je neporovnatelný. Jo? A teďka si všimněte, jak lidi to mají. Třeba my jedeme na pouť. Jo? Tak místo, aby ty lidi si řekli, hele my, já mám tu milost, to štěstí, že můžu být věřící jeden se stovek. Že jo? Jo? Že můžu jedna věřit ty poselství Panny Marie v Medjugorje, že tam můžu jet, že můžu tu milost očekat. Teď to je takový minimální procento lidí, kterým se to jako poštěstí a on místo, aby se z toho těšil, řekl si, já můžu věřit, znát, mít tu možnost tam jet, jo, tak on, co udělá, že jo, tak začne říkat, ty jo, ten jde v autě s tamtím a já nemůžu, jo, a pak, a ten jde vepředu a já vzadu, jo, a pak když se ubytovává, ty jo, já jsem myslel, že budeme ve dvou na pokoji a my musíme být ve třech, jo, a já jsem chtěl být s támhletím, jo, a já jsem myslel, že, a teď bych mohl takhle 10 minut věnovat, povídat, co všechno jsem měl zahlíd na čtyřdenní pouti do Medjugorje, kde všude jsem viděl v těch lidech, jak ten satanáš snívat sloumá, jak jim bere radost, jak soustředí pozornost na to, že tam to, a ty šli spát v tolik, a já jsem ještě chtěl vyspat, a ty můžou ta, a tam ty pozval šeba na pizzu, a mě ne, jo, a mají den zkažený, jo, prostě, a, jo, a to je hrozný, to je hrozná šikana, jak dovede to zlo, takhle prostě nám ukazovat, co nemáme, jo. Jo, bezdomovci říkají, to, hele, jo, to ten má invalidní důchod 3,5 tisíce, ty jo, o 4,5 tisíce a já tady chudák mu mám jenom hmotnou nouzi míň, jo, a prostě, a heká, jo, jo, a ten, co má prostě plat 15 tisíc, tak heká, že tam ten má 20 a ten, co má 60 tisíc barák, auto, tak heká, že musí splácet hypotéku a ty, ten jeho super ředitel, tomu se to žije, jo, a každý ale nekouká pod sebe a neříká, hele, ty jo, já se mám. Jak tam tím se žije, já mám o 10 000 víc než on, jak oni to zvládají s tou rodinou, s těma dětma, když já mám o 2 děti míň a mám o 20 000 větší plat třeba,
A my takhle neuvažují lidi, lidi uvažují opačně. Jo. To je právě to dílo toho zlýho ducha. A to je ta aky naše nezralost, teda samozřejmě. To srovnávání se. My se nemáme srovnávat. Každý jsme v úplně jiný životní situaci. A to je ekonomika. Pak je tu zdraví, společenské postavení, dary, schopnosti, talenty, možnosti. Jo. Já se furt do kolečka setkávám s tím, jak někdo hořekuje. Jo, a nehořekuje s tím, že poukazuje na to, že tamhle ty, jo, tamhle ten, jo. A to je ten tyrán, který nám tohle jako dělá. A bere nám tu schopnost. Prostě, jo. Jo, samozřejmě i to naše nezralý sobecký já taky už jako potom je takhle nemocný, že už samo si to dělá, jo, jaká pomalu diagnóza, že jo. Ale velmi často, aspoň já jako kněz to cítím, zatím stojí ten nepřítel naší duše, který opravdu takhle ponouká. Jako anděl strážnej se snaží nás vést, chránit, připomínat, dobře povzbuzovat, tak ten zlý duch taky, ale ten to dělá s větší intenzitou a agresivitou, jo, když se necháme, když se necháme. Takže to jsem chtěl, aby jsme si na to dali pozor. Aby jsme naopak se učili žít v takové pokorné vděčnosti za to, co máme. Viděli, co máme a nedívali se, co nemáme. Žili je spokojenosti a vděčnosti za požehnání, které máme. Těšili se z nich, aby jsme o ně ještě nepřišli. A ne, aby se furt koukali, co ten druhý má jako víc nebo líp. Nebo a já chudák tady a on ne. Jo. To je prostě úplně blbě. Tak prokoukněme tu les. Jo. Postavme se tomu. Protože ten, kdo jako tohle nedělá, tak je vlastně spokojený, je vděčný a ta vděčnost při toho je další milost. Tak ahoj.